Takže ahoj lidi, já jsem Xajma, já vás vítám u tohohle menšího tutoriálu, jak si změnit barvy vlasů, barvy brady a barvy obočí. Co k tomu potřebujete? Potřebujete software postavu. Já konkrétně teďka mám na iOS 8 Smile a potřebujete ještě k tomu Mozilla Firefox. Takže dáte si volby, prostě jak byste chtěli změnit postavu. Dáte si změnit a já chci jenom vlasy, prostě vyberete si prostě co chcete tady. Já si vyberu tohle a teďka jak to tady máte, tak dáte Firefox, vývoj webu, webová konzola. A tady ještě k tomu potřebujete vlastně už nic, prostě postavu máte, jo. Tady se vám objeví tohle a dáte změnit a ukáže se vám tohle. Na to kliknete prostě a skopírujete si tohle všechno. Si skopírujete jenom tohle, to ne. Jo, vlastně, sorry, omlouvám se, to taky. Sorry. A dáte plusko, to si odkřížkujete a teďka jenom dáte CTRL-V. Jo, prostě najelo vám to. No čau doby, nahrávám ten tutoriál. Ano, takže můžeš pozdravit. Tady budete mít samozřejmě jméno a heslo. Vlastně tady vlevo a já to své heslo vlastně vymažu, abyste nemohli mi vlézt na můj účet. A tady, jak máte tyhle čísla 3, prostě to je stejná barva, takže třeba tady si dáme 4, tady si necháme 3 a tady dáme 2. A co teďka dáte Enter, ukáže se vám tohle a odkřížkujete to taky můžete odkřížkovat a stačí dát jenom znova to refreshnout stránku a už budete mít, no měli byste mít už, doufám, že mám. A jak můžete vidět, mám barvu vlasů blondiatou, fousy mám červené a obočí mám černé. Takže pokud jsem ti nějak pomohl, tak nezapomeň dát like a odběr a určitě napište, jestli chcete takové tutoriály častěji a já se s váma loučím a čau.